Kdyby si chtěl kuličky, bylo by to lepší. Ale však tady padají přede mnou větve. Ty, já nechci trefit do prstů, vole. Nevydá si nic. Ještě můžou být nahoře, no, buchví. Táta píše na Messenger. Tak. Ten mě sere, čurák. Ať je to na videu. Tak díky, Stanka, vole. Dětku, umřela mi klecanovka, vole. Play? Jo, to snad bude fungovat, no. Tak žádný sprostý slova do píči. Uvidíme, vole, mrtky, vole. Žádný sprostý slova, kokote. Do píči, vole, buď slušnej. More, ještě jednou hodíš klacek pod nohy. Pointman. More, kam běžíš, ale? Ne, vole. Jste mi nějak utekli, vole. Jsi to ani nevšim. No. Kouknem se s Mírou k těm OSBčkům. Tam je k těm? No. Ale tam vlevo bude jeden a já nemůžu na blízko. Tam je v určitý díře, tady hned ta první vlevo. Tady. Tamhle vlevo, jak máš ty bílé pytle. No. Tady hned. No. Ten druhý, tak tam on leží. Jo, už ho vidím, už to dostal. Je po ně. Tak jdeme. Tak jdem za ty OSB. Jdem. Ahoj. Jste někomu udusilo, vole. Ne. More, to bys tam posunul, vole. Tak to nevím. No, já... Ty píčo. To je jak kumička, vole, ho. Ne, furt tam je. To je zásobníky, vole. Píčo, se dobře ucpalo. A? Už? Čo? Co to spravilo? Doufám. Jo. Tak jdem. Ale já jsem dostřílel, vole. Ej, tak to je dneska jako karma, ne? Ale do píči. Kulomet mi nepomáhá. To by přestáhl čtyřka. No, hezky. Tak díky, Stanka, vole. To vysypalo, vole. Hrozně malinký na mě, vole. To je, no. A ještě mám tady to jenom nandavací, když si s tím fakt krátkou, tak tohle sundáš o mašinu kompíka, ještě to vytračí. Míro, potřebuji bajonet. Jo, tak ti tam půjde, no. Nebyl bys jedinej, mě si vysypali kola, vole. Jo? Už se skončilo. Co? Už jsme donesli vlajku. Hej, dětku! Vyhráli! Tak jdem na... Easy, easy. My se stejně jenom koupem. Prosím tě, mrdáku, opatrně, jo, s tímhle. Tímhle nedělej More, to nedá ani dva výstřely, jako. A jo, můžeš full auto, mrtko. Mrtko, full auto. Mám tě trefit do nohy na jedno. Jdi do píči, on tě skopu. Tě skopu. Musíš krásně. Čokla. Aha. Aha, už se to řeže. Pacha je tam, jo? Pravo, na kopečku. Ty to utáš sem. Ty čo? Tam se probíháš. Běží tady. Ty tam stříleli, máme možnost. Jo, tam budou... Nikoho nevidím, píčo. Pobíhají doprava. Dostal, jeden dostal. Je tamhle vlevo na tom valu. Tam je kukuje jenom s hlavou. Proč? No. Že to bolelo. To má vypraně, to je to. Jenom tady koukat.
těmi brýlema, vole. Bude to muset na strana na valu. Jeden dostal, jo? Vlevo a naproti. Vlevo taky jeden minus, jo? On tam bude ještě jeden, tam je, na tom valu. Dostal, jeden dostal vlevo. Dostal. Hele, posunte tu levou. Posouvejte to. Ta paleta má dostal vpravo. A? Tak jak? Větvičky, samý větvičky. Teď jsem přišel z respu mrtko. No já si slupou. Tam dopadnu jak ty, kotlete. Vedle dětka. Máš na respawn. Dík, si kurka 2 hodiny spala, jak si nemáte někdo 30 Hoši, tady trefíte ducha akorát. Teď jsem přišel, vole. Ještě vydechat. A jako nic, jo, tady do píči, vole. Kokote. To ti tak budu žrát píču, že nedostal. Byč on je hned tady, vole. Ale tak zářu, že mám, ne, kokote. To je normální, že zářu mám. Na píču? Pičo! A. Ty pičo. Hej, je 10. hodina, mrdáků. Pod tím jediným smrkem, co tady vidíme za těma břízama. Vidím. Konečně má funkční krér. Jo, ty pičo. Hečo, tak kde byl? Kokote. Zvedni mě, ne, vole. A co čumíš? Ty pičo. Co? Já tě neslyším. To má 1.8, mám dojem. Z takovýho. Ty pičo, lidi víš, jako že si jim mohl říkat, že viděl modrou pásku, víš? To nehudrovali. Mně se vyjebali kola na mý. Když to právě nebyl poslyšený, tak jsem právě zeptal, že to. Ne, jako toho silný není. Jako v klidu. Ne, tam... My jsme silný. Když viděl modrou pásku, to zbraň střídala jako rychle, víš? Mám rychlý prsty, vole. Jen. Tam máme jenom naší a ten na něj. A tady potom byla jenom ukrajinská vlajka z kozácké. Ale jako jinak. Měli to ze to nedochávat jeden zvlášť, takový ten velký, ne?
Jsou nahoře podle mě na kopci. Ještě můžou být nahoře, no, buchví. To nejde jako no. Hodně vadilo. Jde o to, že když by to bylo prostě za 40 let rekonstrukce nějaký bitvy prostě u Charkova, tak dobrý, no. Ale teď jo, to je to stejně, když se dělají rekonstrukce druhé světové války, taky lidi chodí prostě hesla. Je to rekonstrukce, to je něco jiného. To já všem na začátku říkal, když má někdo nějaký problém, znovu přijít, proto tady chodím, abych to šel vyřešit. Nevím, proč to obešli takhle a... To je taky Tohle to prostě jako... zaměstnávají těm akorát policii a úplně zbytečně lepší věci. No, my děkujeme, že jste sem přijeli, že jste to nějak neřešili v klidu. Budeme apelovat na to, že jste tady normální lidi. Nebudou zastírat sebe nebo nás. Tak jo. Asi vás sem napíšu. Jo. Jak jsi vyměnil? Jako máš? Tu samý asi. 75D, já nevím, co máte. Taky no. Ale plastová hračka. Bohužel. S tím tě nepustím, vole, to neprojde měřením, vole. No tam máš jedny džoule, vole. Hele, jako možná projde. Teoreticky. Pak se skončila hrát, takže se to chytlo i do toho, že... Co máš dobrýho, ne? Poděl se tady s pánama, vole. Kdyby náhodou. Máme ještě 2 hry, takže se já to budu se hlídat, když už bude tady problémy, ale... Tam pak dát kovový, co se nabažil. Jednou hru jsem šel si zastřídat a hrát tady mám taky nepletím. Tak to ty si nepřiznával. Já si tě najdu, vole. Ale Míra, ten dostal. Tak se mějte. Naschle. Proběhl ouby, tak jsem mu tam poslal sprchu. A Míra jak NPC, vidí, že tam umře a běží na jeho místo, sedne si a to samý. Říkám, tak chceš taky, tak tak se zvedl a šel, vole. Já jsem ještě napít za budem hrát. Jo, Potřebuju tu rukavici, vole, na to. Vystřel si svojí... Co to je? Milku. Aha. Aha. Vyhrál něco? Mají tam. Tady. Pape. Tak pojď. Další. Morál, ty tam máš ruku, debile. Jak tam odstřílet, když tam máš ruku? Tak seš píča. A tě střelím do prstu. Nevyslyčí. Ty jo, jednu kulku to zvládlo hezky. On proletěl skrz, protože tam má prsty a on nechce trefit do prstů, vole. Nevydá si nic. Jo, viděli jste to? Jo, element. Element, chybný element. Šup, hej. Bez kuličky, kámo. Jak bez kuličky? Teď? Dáš si? A je tam. Jaj, cing. Počkej. Hele, Čume, tam máme kus krabice normálně. já bych řekl, že mi to Okay. prostřelo ten karton nejlíp. Ne, se machruje, ne? Jak to měl Hej, ale mě teďka jede APčko, kokoti. Tak ne, vole. Čum. Já se to roztrhu úplně, hej. Takže já to zapálím. A je to. A je to. Míra má taky. Budeme hrát druhý kolo. Aha. A teď drží Míra. Pojď. Dej, ukaž se. Mára si nějak zlomila, vole. Tak co tam máš? 200, no, co chci. Počkám narovnám, abych neřekl. Ty pastový nějak nechtějí podávat, ty vole. Běhaj na střed, tlačí střed, můžeš pod stupek. Aha. Dětku, umřela mi klecanovka, vole. Jedničko, tady 4, slyšíš? Klecanovka je po smrti. Co děláš prdel? Jako nejde zmačknout, jo? Hned. Možná baterka. Pomožný to je. Kde seš? Posunu se k tobě. Teď vpravo úplně na tom kopci. Jdu. Jsi dostal, Míro. Necukne, nic. Jo, počkej. Kontakt, vole. Počkej. No, vystřel? Tak jo, tak už se jede. Jenom ten kablik je sušitý, koukám na to. Hej. Ty na ho petu, víš, kabel. Druhý pod borovici. Když on občas tady se to
No kabely jsou horký, no, se tří trošku, vole. Ona možná atmosfér to vypíná, víš, když to Jo, jasný, když je to horký. No, OK. kabely jsou horký. Já se snažím jako dávky a automaty moc. Jasný, no, když kropíš dlouho, tak... A jo, ty pičo. Kokota do plota, vole. On tam svítí, vole, jak se tluška v noci, ty kokote. Střílí to sem. Čemu tamhle vidíš, jo, v černým. Zmrdá, vole. Tak dobrý, já tady nemám dostat, takže já jdu. Nejmo velí! Joj! More! Hej, učumí. Učumí? Učumí. Tak dej mu. Nic. Nic! More, ty jsi střelec. Nevidím ho. Zmizel, vole. Se někam posunul, ne, kokot. Nenadávej. Mluvám se. Aj. Co je? Tamhle. Pojď, dopři se, no. Ale helmička. A dej mu. Jo, tak na Cinkni mu jí, vole. Ruska. Musí vykouknout taky někdy. Aha, vidíš ho? Ne, já mám větvičku, vole, před hlavou. Jaký kyďák. 10 A trojko. To je taky furt na respawnu, ty vole. Ne, asi. Strážce respawnu, vole. 11. hodina, no, řekněme. Zalezu. To je nějaký hadí sičí. Po jednom nemusíte čekat. Já nevím. Píčo, tak odkud on střílí, vole? Jo, je tam nahoře. Tam, vidíš ho? V tom klestí. V tom chrostí, no. Pošli mu jí tam. Ochu. Tak co ti je? Mě nenatáčej, vole. Píčo, moje babička by ho trefila líp. Na prostředku první patro. Tak když tam není ani vidět pořádně. Hele, tam nahoře, kouká. Čum, černej, tamhle. Čumí po nás. Zalezl. Kdyby si chtěl kuličky, bylo by to lepší. Ale však tady padají přede mnou větve. Už jsem prázdnej, no. To je asi z toho vítru, je. Aha, větvička, no. Těch upgradeů, no. Tak. Vidíš to tam? Ale máš těm větvičkám. Jak... Já jestli mi to tam doletí, vole. Čuráku. Trojka s mrdákem, je to... Ten musel dostat, vole. Neslyšíš ty salvy tady z té klecanovky, která skořela v chvíli? Nevidím, my jsme A zkoumali. jak to, že já nikoho neslyším, vole? Máš to rozbitý. Frequency mode. Ono bych chtěl zapnout tu vysílačku. Já jí měl zaplou, vole, já jsem ji vypnul teď. Slyšíš mě, ty debile? No už jo. Nebude, já jsem, ten vole ode mě cuknul tam jak pavián. No, odcházel. Já nevím, ale ty vole cuknul, kdyby dostal. Hele, cikorka se rozčil. Táta píše na Messenger. Tak. Ten mě sere, čurák. Ať je to na videu. Dík. Žádnej cák můj na květák neproběhl. Jdu? Jo, to jsem právě chtěl. Co je? Jak píča. A já se nevyválím, protože to bylo tak. Jo, au. Dobrý, v pohodě.